Ahoj přátelé, jak se dneska máte? Vítejte v dalším pokračování hry Starsend. A my jsme se vydali na maraton, trénujeme na maraton, tak jsme se vydali pouští na trénink a najednou jsme ztratili cestu, byla pouštní bouře a teď už bojujeme o přežití. Našli jsme tady tu oázu a snažíme se hledat zdroje a prostě dostat se zpátky do civilizace. Tak podíváme se, co bychom mohli si vyrobit nebo kam pokračovat. Weapons. Tak mohli bychom si vyrobit šípy. Na to potřebu provazy. A na provazy zase potřebuju tady stem. Jdeme pohledat, to by mělo být z těch palem, tenhle vršek, jo, takže to jdem zpracovat. Máme co nejvíc šípů, že jo. OK. Vydáme si teplotu, jídlo, pití, všechno. Tady. Tenhle provaz se tady hodí samozřejmě na víc věcí. Jo, s tím nechci, že jo. Drop. Těch šípů můžeme mít víc. Musím sledovat teplotu, tam je teď nějak klesá. OK, jdeme se zase zahřát. Tak už bude možná zase den, uvidíme. Jdeme blíž k ohni, zahřejeme se. Máme takový jednoduchý přístřešek, Ačko. Jdeme vyrobit pár těch do maxima. Kolik nás to nechá? Já to už je moc, 16. Tedy takhle. Dobrý. Teď bychom mohli už mít... Taky chci do maxima, jo. Už mi tady zase chybí provazy. Dáme vyrobit. Už nám to tady... Jo, oni se mezi tím vyrábějí ty provazy. Takže tady bude možnost... Potřebujeme kameny. Ty můžu jít zatím hledat. Ty kameny asi budu taky moc zpracovat, když budu mít na to nástroj. Nějakou... Tohle je sekera. Tady to, když si vyrobím. Takže na to potřebuji ještě dva kameny. Tady je nějaká palice. To je na stavění. Tohle je na různý mining, no. Těžení. Takže dva kameny. Zase teplotu mi to ukazuje. Takže jdeme se zahřát. Když vlezu do vody schválně, tak je to s teplotou. Jde dolů. Tak za chvíli, jestli přestane ta noc, tak to bude OK. Na druhé straně budou spíš kameny. No musím si tady dávat hlavně pozor taky na štíry a ty nejsou kolikrát dost vidět. Co tohle? Jo, to je zrovna nějaký štír, že jo? No zase je z nich maso, ne? Co? My už jsem ho asi že berem. Měli bychom mít dva, dobře. Ještě tam něco zbylo. Jako říct. Taky nemáme asi tolik místa zrovna.
v inventory, to se musíme pak zvětšit. Takhle dáme kameny, no. Je chladno. Jídla pěti je dost, pěti můžeme pít. Tady z toho je jezírka. Tak což, máme nějaký ty šípy? Luk je OK. Schválně. Kolik těch šípů máme, jestli to tady vidíme 20, to není úplně málo. To je dobrý. Dva kameny. To je žába, jo. Bych viděl, že spíš půjde někam k vodě, než do pouště, ale dobře. Napijem se. Ještě. Dobrý. Dobrý, že ji nemusíme vyvařovat tu vodu. Tak ukládáme to, mohli bychom uložit progres. Uloženo, perfekt. Můžeme i spát. Teplota je dobrá. Tak můžeme si tady chytnout něco na jídlo. Že by měl být skrčený. Dobrý, povedlo se. Bereme maso. Já to nechci syrový, to si pak uděláme. Tak už se rozednívá, dobrý. Jídla zatím dost. Co pak máme tady? Jo, to je... Torš, ten máme taky. Jo, pochodeň. Já jdu hledat ty kameny ještě. Jo, takže jsme sportovec, prostě tady se vidíme. A byla písečná bouře a teď bojujeme o přežití, protože jsme ztratili cestu. Frog. OK, další masíčko. Teplota dobrá. Hledáme kameny. No, slyšel jsem, že ta hra je poměrně rozsáhlá. Tohle je první oáza, na kterou my jsme narazili. A jsem rád, že jsme ji našli, že jo? Základem je tady voda. Takže těch oáz tady prej je mnoho a je to... Rozsáhlej herní otevřený svět. Tady něco napsaný, že by to byl nějaký vzkaz. Vypadá to, že to někdo tak jako postavil, takový sloupec rovnoměrný. Jídlo pětí máme, u toho ohně si možná musíme hlídat, aby tam byl dostatek dříví, když... Protože nevím, jestli je potřeba nějaký křesadlo na rozpálení, aby jsme ho pak zase ten oheň zažehli, ale zdá se, že nehoří to tam, já jsem byl trošku stranou. No, takže co chcem vyrobit, že jo, my chcem vyrobit tady ten nástroj. Potřebujeme dva kameny, tak to jsem to obešel už možná dvakrát. Kamen jsem nenašel, to snad není možný. Co je tohle? To je kokos. Už jsme ho rozbili. Inventory full. Můžeme něco vyhodit, vyhodíme. Možná tady ty. Z toho pavouka.
Jo, tam už se krásně rozednívá, to jsou scenérie, no. Máme zase nějakou tu žábu. Seš? Dobrý. Přidáme si maso. Otázka je, jestli to má nějakou dobu spotřeby. Obnoví 15 až 20 hladu. Takže by ty kameny museli, že bychom měli víc do pouště. Jít dál. Aspoň se rozhlídneme pořádně. Tamhle je taky v dálce nějaký sloupek, kam bychom měli pokračovat. Je občas nějaká ta rostlinka. Je to i mystický příběh, takže tam narazíme se na nějaké záhady, artefakty a tak dále. Starou civilizaci možná. Tak vlezem na kopeček, rozhlídneme se, jestli tady vidíme někde nějakou jinou oázu. Možná tamhle tím směrem, jak je tam. A teplota dobrá zatím. Zdraví. Taky. Jsou jenom nějaké tyhle ty rostlinky. Tak my si vyrobíme ten nástroj na těžení těch kamenů a nerostů, tak to bude zase jiný level. Tady mám taky takhle lahev, tu mám plnou vody, kdybychom šli někam dál. To určitě pak prozkoumáme samozřejmě dál a v okolí, ale tady budeme mít takovou tu největší základnu. Se podívám, kolik je tam dřeva. 5, 3. Tak tam přidáme. 7. Se tohle. By to možná mohlo jít taky. No to nám stačí, 7 zatím. Dáme si tady nějaký maso. Jo, takhle sem. A už se to bude dělat. Kokos, co s tím? Jeden jsme smědli. Ještě zkusíme druhej. OK, napijem se. Ve vodě snad nějaký had a podobně není, počítám. Tak ještě kousek. A máme plnou vodu. Teplota je taky dobrá. Jo. Kouknem. Pořád se nám to dělá, uložíme hru. Game saved. Je to krásně otevřený svět. No tady bychom bouchali do toho kamene, že jo? A tady s tím pazurkem moc neudělám. Tak jsou tady taky různí predátoři zatím. Teď jsme se setkali hlavně s tím pavoukem, s nějakým tím štírem. A jsou tady taky nějaký pouštní hadi a tak. Co je tohle? Nic. Co těch provazů? Nepotřebujeme jich víc? Nebo těch šípů? Co potřebujeme ještě na ty šípy? Taky ty kameny, proto. A já chci. Je ten nástroj. Že v poušti ten kamen jsme nějak nepohledali.
Teplota 32 stupňů, co to není moc. Když vlezu do vody, tak musel do hloubky větší. Tamhle koukneme, jak je nahoře ten kamen. Ještě se ochladím trošku. Už to jde dolů. Dva dny jsme přežili. Asi budeme mít docela spocený oblečení, počítám. Tím vedrem. OK. Takže sníme. Kameny, to bude zajímavý tady pohledat. Se máme hrozný vedro. V ve vodě, že by byl nějaký kamen. No to úžasná hra, fakt to baví, no. Maso. Sníme jedno. To si dáme stranu. Tam, že už jsou udělaný. Jo. Pečený nebo uvařený maso. Zažene 30 až 35 hladu. Tam přidám takhle. 6 ještě bychom mohli si nasekat nějaký dříví. Já jsem měl nějaký klády taky v tom inventory. A další kokosy. Jo, můžu vzít takhle klidně celý, pak si ho zpracuju. Ovládání je taky jednoduchý. Ale když tam dáme celý tyhle klády. Tak to tady z toho máme. Jo, ty stemy, o inventory full. Tak schválně. Ta sekera je jedna ze základních nástrojů ve všech přežitích. To prostě tak je. Jo, tady ty klády by mohly vydržet díl. Co pak to máme? Jo, až 40 stupňů Celsia. No, tak to musíme do vody. Musím jen takhle tady stát v tom, jestli... On musí být potopený, ne? Stačí takhle v hloubce. Pijem se vody. Já bych potřeboval to inventory fakt větší. Musím ten zpracovat jinak. No tak nic, tak já ho tady nechám. Ten kokos snad nezmizí, jo, nechám si ho tady. To si pak zpracujeme, toho bydlení. Ty klády podle mě vydržej díl. No je tam ještě jeden. Takže to si tady taky čutneme. Hops. Já se ochladím pořádně. A pak se mrknem tam nahoru. Tak je tady tím směrem takhle ten kamen. Se tam nebude další oáza. Je tady taky takhle ten kamen. Ten sloup z těch kamenů. Tak by to mohlo jako by taková nápověda. Hele. Teplota mi potřeba, aby se nám poklesla. Tak, no to možná je rychle, když jsme potopeni.
Koukáme si ve vodě, nebude nějaký kamen, vypadá to, že ne. No ta teplota tady opravdu je přes ten den asi vysoká. To je taky pochytaný, aby my jsme nemohli 27. Jako nějak moc daleko se dostat. Doplň si lahev s vodou, to ale mám doplněný. Já myslím, že my to máme plný. Do kolika počkáme, než se vydáme dál? 27. 26. No, to dáme. Teď to tady nevidím z týhle. Ajaj, co tady slyšíme? Zemětřesení, nebo je to nějaký predátor? Ale 30 stupňů, no, to je docela 30, 32. Ještě musíme počítat cestu zpátky. Nevím, kolik snesem, jestli snesem 50 stupňů. Tak se tady koukne. Ten sloup by nás měl možná navigovat. Ale 38, to už je dost. Se mrkne. A my máme tu naši oázičku, no, to není vidět za těma dunama písku. No už je to tady, už nám to tady ukazuje. Jo, takže tamhle půjdeme dál, to už víme. Tamhle se vydáme dál pak, ale jdem zpátky. 42 stupňů. Běžíme rychle se schladit. Co to je za zvuk? Ajaj! Já potřebuji utíct. Doufám, že do vody za mnou nepůjde, ale... Proč se mi nechce vzít ten oštěp? Zdraví nám ubývá. Teď je to boj o přežití, opravdu. Já nevím, proč nevytáhnu. Jo, teď. Jo. No, dobrý. Že si seberu ty šípy. Pak ho zpracujeme, ale nejdřív se ochladíme. Zdraví ho nám tolik neubil, dalo se to. Že jsme to zvládli, docela záživný to bylo. Pijeme se vody. Do maxima. Jo, něco tam mám u toho zdraví. Jestli nejsme otrávený. No, něco tam svítí. Koukneme se. Máme v oblečení jenom nohy, kraťasy tričko, nemáme nic na hlavu, nějakou pokrývku. Takže to si pak taky vyrobíme ještě všechno. Ale musím vylít z vody. Fuj, to bylo jen tak tak. Počkat, rychle zase pryč. Dobrý, nadechni se. Napijem se vody. A musíme se schladit prostě. A nemusel bych být úplně ponořený. Kde nám to vedne? Aby jsme koukali ven. No.
Sice nemusím být úplně ve vodě. A zdraví máme už plný zase. To je důležité. Oheň nám hoří. Chtěli jsme si, že jsem udělal ty šípy, že jo? Ty hodně pomohly. Jídlo se můžeme najíst, to tady máme. Jo, skoro celý se nám doplnil z toho jednoho masa. Ze žáby. Tak, takhle můžu stát tady a chladíme se. Že zdraví. Jídlo, pití, všechno máme skoro plný. Teplota nám klesá. Víme cestu, jak pak pokračovat dál tady z té oázy. Za těma sloupcema těch kamenů, jo? Jako jsme se dostali sem. No a teď, kolik máme těch šípů, je pořád dost, 17. Já jsem ještě pozbíral z toho mrtvýho hada. Kdyby se líbil tady tu ten nástroj, kdybych ještě si vyrobil, no. Furt ty kameny nemůžu najít. Se divím, že by to bylo tak složitý. Ten kamen tady pohledat, hele, zase zastoupá teplota. Nechce věřit, že bychom tady nenašli nějaký kamen. Že by byl někde v trávě tady. No tamhle ještě. Ten had, nebo co to je? Tak se koukneme, jestli jde nějak zpracovat. Proč by nešlo maso, že jo, z toho? Co my to máme tady? Scale, to je nějaká kost. Tail. Zase nějaká kost. No maso tady žádný nemá, zkusíme tohle si vzít. Ideálně obojí, co já nepotřebuju. Tohle si udělám. Co je tohle? To s ním. A tohle si hodíme. K tomu Ačku, k tomu přístřešku. Co teplota klesá? Nebo neklesá? Když nemáme inventory, tak to nemusím, že jo, tahat sebou, takže to si tady dáme, kdybychom to chtěli využít, perfektní. Hele, uložíme progres, není dřevo. Dobrý, je dřevo, uhlíky tam ještě byly, takže to je dobré, uloženo. Máme takový skládek. 45 stupňů teplota. Takže dobrý. Napijem se. Je plná. A chladíme se s výhledem. Dobrý. Jo, takže už to známe, jak tady prostě přežít, to je úplně jasný, jo. Základní podmínky na přežití jsme zvládli. Jak to všechno funguje. Jo, to jsem spokojený. Ty už se ubráníme tomu, řekněme tomu červovi pouštnímu. Máme dost i šípů. Dva kameny. Kde pak jste? Jo, tady, hele. Kolik jich máme? Jeden, jo.
Piece of stone. Kus kamene. To tady prolezem. Kde by jinde byly kameny než, ne, než u kamenů, že jo? Ale tam ještě. Tady je taky. Já z toho dělám vědu. Tak, bum. A jdem na to. Jo, zase potřebuju dvě klacky. To lehko uděláme. Co je tohle? Kokosy na sněhu. Co tam zase přihodíme? Do skládku. Tak jdeme. No, nevšiml bych tady měl stín, že jo, prostě. Toho přístřešku. Kam ona padne, schválně? Buď podle náklonu, zase spadnou nějaký kokosy. Jsem tomu sotva utek. Počkat, mám inventory, tohle vyhodím, to teď nepotřebuji. Tak. Chcem dva klacky. Dobrý. Můžem i víc, že jo. Mechanika fakt to ovládání je úplně perfektní. Jedna z nejlepších survival her, co jsem hrál. Ale jsme ještě opravdu na začátku. Věřím tomu, že už to přežijem, ale do civilizace je daleko. To můžeme nechat zatím. Jdem na to. Takže to si vyrobíme. Co nám to dělá? No z toho, to bych udělal spíš sklad. Nebo to se můžem dát. Tak crafting, jak jsme na tom? Inventory. Už to tady je. To je jeden ze základních nástrojů. Takže na tu vodu to si budeme pamatovat. A na kameny. Obrana je jasná, takže obranu my si dáme takhle. A už máme na kameny nástroj. Jen na kameny. Hele, teplota zase. Už se schladí. Tady zase, co tady máme, kokos, berem, dobrý, chladíme se, máme tady i jídlo, potřebujeme, jo, můžeme sníst, a máme jídlo plný, zdravý dostatek, teď už i hydratace OK, teplota perfektní. Jo. Takže pro dnešek si myslím, že super práce. Takže si to uložíme. Jo, tady máme. Ten nás zachránil před tím pouštním hadem. Ten luk se šípama. Tak. Uložíme progres. Tak, jestli se vám video líbilo, dejte like. Nezapomeňte dát odběr kanálu. Napište jakýkoliv komentář. Jestli se hru hráli nebo si pořídíte, napište jakýkoliv dotazy, tipy, které vás napadnou. Já díky moc za podporu mojí tvorby.
a budu se těšit zase příště v dalším pokračování této skvělé hry a příběhu, co nás zase čeká. Mějte se fantasticky a opatrujte se.